Pojďme se dnes společně podívat na jeden zdravotní problém u králíků, se kterým se občas setkáváme. Příčin může být celá řada. Můžou za to zažívací obtíže, jako je průjem, neskonzumované cékotrofy, inkontinence nebo obezita, kdy se králíček nezvládne pořádně umýt. Dále jsou to problémy se zuby, infekce nebo parazité. Může to také způsobovat nevhodná strava. Pokud váš králíček má špinavý zadek, umýjte jej ve vlažné vodě s šamponem pro zvířata a poté řádně osušte. A nezapomeňte vyčesat, ať nevzniknou dredy. Kdy ale navštívit veterináře? V případě, že okolí pod ocáskem zarudlé, má tam šupinatou kůži nebo má králíček zdravotní problémy, jako je průjem, pomočuje se nebo vykazuje bolest. Nezapomínejte však na prevenci, a to na pravidelnou kontrolu, především v létě. Pokud na to králíček trpí, doporučujeme také místo oholit, ale pozor, králíci mají velice tenkou kůži, takže dojde často ke zranění. Vhodné jsou na čištění také chlorhexidinové ubrousky. A když si to shrneme, špinavé okolí zadečku u králíka není normální a pouhé čištění nestačí. Musíme najít příčinu. Pokud se vám video líbilo, dejte like a nezapomeňte nás sdílet.